been driving around in my car, looking for some kind of open bar. It's gonna be alright, gonna be alright. Čau lidi, vítám vás u dalšího videa ze série Jak si obložit koupelnu, u dalšího dílu, u dalšího updateu tady z té krásné podlahy a jdeme se podívat, jak nám to dál vychází, protože jak můžete vidět, tak už jsem s tím docela zase pohnul, tam už jsme skoro hotovi. Já to teda vezmu tak z kraje, ať to dává celý smysl, takže tady jsem takhle si naskládal dlaždičky, to je vlastně na šířku celá dlaždička vždycky 30, 30, 30. Tamhle máme dořez 11, takže v pořádku, je to víc než třetina dlaždičky na šířku vlastně, takže s tím já jsem úplně v pohodě. Tady nám to v kuchyni vyšlo taky krásně, líp než by asi kdokoliv z nás potřeboval zrovna za kuchyňskou linkou. Tady máme krásně celý dlaždičky, ale to je jedno, hlavně, že to vyšlo dobře. Potom tady samozřejmě nakrácená na 27,5 tady ta řada, takže to je taky krásný a vlastně můžete vidět sami, že to vůbec není poznat. Úskoky tam dál prostě pokračujou tak, jak je tady v plánu a vůbec to nevypadá nějak nelogicky, opticky to nějak neklame, takže je to super. Co ale klame je zaměření tady té cimry, protože tady se mi povedlo udělat pěknou botu a když se podíváte na to video předtím, nevím teď v jaký minutě, každopádně odkaz na to video vzadu, tak já jsem to tady měřil na šířku tady těch dlaždic. Takže jsem říkal, tady dáme celou, takže ani tam to bylo nějak 60 a nebo 30 a pak jsem říkal, dobrý, a teď si tam dáme těch 40, to se nám tam nevyjde, takže dáme 20 jako úskok, akorát, že ono to neuskakuje tímhletím směrem, že jo. Takže mi tam vyšlo potom dořez 14, který teda je úplně fejkovej, protože 20 a 14 je 34, což by nám vycházelo dořez 4 cm a ne 14 cm. A jelikož ještě to nabilo o ty spáry, tak mě tady vycházely asi 3 cm dořez ke zdi. Což teda samozřejmě se mi nelíbí, i když nějaký cimře, co si budem, by to asi nikomu nevadilo. Každopádně, já jsem se rozhodl, že toho využiju, tady tý mojí chyby a ukážu vám aspoň, jak se to dá vyřešit, kdyby se vám to stalo někde prostě v obejváku nebo někde, nebo by vám to vyšlo na takový kousek, že by to ani nešlo uříznout, by tam byl třeba centimetr prostě díra, o který jsme mluvili taky minule. Tak tady ta řada předposlední je naúžená o 3 cm celá. Celý ty dlaždičky je to naúžený, uřízný vlastně, to šlo nařezat se 3 cm, docela běžně už člověk uřízne. A je to zbroušený takovým tím diamantovým kotoučkem, to, takový to brousítko. Takže tím je to zbroušený, aby zkrátka po zespárování ty hrany vypadaly jako originál. A je to o 3 cm zúžený, aby tamhle vyšlo 6 aspoň. Přes 6 už je jako celkem v pohodě, hlavně ve špajzu jako určitě v pohodě. No, takže takhle můžete vidět, že opravdu i když prostě jsou užší o 3 cm, takže je to 27 ta šířka, tak to pořád není poznat. Tudíž se dá takhle zachránit nějaký průšvih, když se dostanete někde v nějaký prostě do úzkých, nebo se něco špatně naměří, jak vidíte, stává se to běžně, takže se to dá takhle vyřešit a nemusíte pak třeba posouvat celou podlahu, což by tedy ani nešlo, tady 2/3 obyváků prostě položených, takže to by nebylo dobré. No, takže to jsem vám chtěl jenom takhle ukázat, přiznat chybu a ukázat aspoň něco díky tomu, co zase může třeba někomu pomoct. Mně to teda pomohlo, muselo. A tady teda jsou taky naúžený, o 2,5 cm, taky to není poznat, takže to je taková jako dvojí ukázka toho, co se dá vykouzlit. Další teda, jak vidíte, tady nám vyšli, tady jsem ubrušoval asi centimetr, takže, nebo vlastně centimetr a půl, nebo tak nějak 8,5, tak centimetr a půl se tady ubrušoval z té strany, takže to je už všechno naměřený dobře, to už je to podle plánu a já teď tady po té zaklopované podlaze, protože vím, že tady mám strašně málo lepidla, to leží skoro na betoně, takže že to takhle krásně hladně přeskočím. A my jsme samozřejmě tady začali na tu celou, jak jsme chtěli, v té předsíni, takže tam je to taky v pohodě, všechno vlastně vychází dobře. Tady jsem ještě nedojel těm dveřím, ale tady se když tak s tím dá prostě hýbat, nebo se dá udělat falešná spára. Tady vlastně na té straně dveří, tady takhle, že bude prostě jedna před, jedna za, kdyby to byl velký průšvih, ale my
myslím si, že jinak to měření je docela v pohodě tady. Takže tak, to uvidíme zase v dalším díle. A tady nám to vyšlo, tady jsem zase naskládal takhle tady ty kousky, aby bylo zřejmé, že tamhle prostě se bude ubrušovat zase kus a bude tady opticky celá, tak jak jsme to vymysleli. Jinak koupelna zatím stojí, tady se nic neděje, protože stále čekáme na dlaždičky. Tak to snad přijedou zítra, už se s tím pohne taky, uděláš se stěny a pak se tam dojede ta podlaha taky, aby jsme to už celý tak nějak zkompletovali a měli tu dlažbu hotovou všude v celém bytě, krom teda těch dvou místností. Jinak jsem chtěl taky říct, protože jsem to moc nepopisoval. Vlastně tady jsem vám chtěl ukázat ještě, že tady funguje to, že jsme se tady zaměřovali celý vlastně hlavně podle těch dveří, aby to bylo kolmý, tak to se povedlo, tady prostě je ta kolmice jasná, tady se dořezávalo všechno rovně, i to vypadá jako detailně docela slušně ta spára i s tou lištou, takže to je v pohodě. A pak taky určitě spousta z vás jako si říká, proč s tím výjíždí prostě ten centimetr, to ukážu z druhé strany, proč s tím výjíždí ten centimetr tady před, když prostě můžu zakončit zároveň. A to je z toho důvodu, že vlastně všechny ty dveře mají nějakou šířku a ty dveře jako takový, teď já nevím, jestli v té tmě to tady bude vidět, ty dveře se samozřejmě nezavírají takhle, takhle dovnitř jakoby, do té zdi, bo tady to ukážu takhle, jako kdyby se otvíral na druhou stranu, tak se nezavřou takhle, ale zavřou se spíš takhle. Jo, ta hrana těch obložek vám to prostě takhle vyžene, že ono to nevypadá, ale zavírají se vlastně zároveň s tou zdí, s tou vnější hranou té zdi, to se strašně blbě vysvětluje. A kdybyste potom to měli tady, tu spáru vlastně zároveň s tou zdí, pak byste k tomu zavřeli dveře, tak by vám tady mohla koukat ta lišta, nebo prostě nějaká ta změna podlahy, nebo přechodka, nebo už cokoliv jiného. A nebylo by to hezký, protože byste zavřeli dveře a viděli byste třeba kousíček té podlahy z jiné místnosti, jiného povrchu a už by to zasahovalo zase opticky do té místnosti, z který se na to koukáte. Takže proto právě se tam dělá nějaký centimetr, centimetr a půl u běžných obložek. Není to u všech stejný, někdy tam prostě to vyloženě je daný, takže ty dveře se zavírají dovnitř, takže je to jiný. Pak samozřejmě jsou skleněné dveře, kde je to taky jiný, protože ty jsou úzký a musí to být zase úplně přesně na milimetr, aby to bylo schovaný. Ale u běžných obložek, u běžných dveří prostě do bytu interiérových se to dělá takhle, nebo aspoň my to tak děláme. Tak jo, to je asi snad všechno, jinak nám to tady vyšlo jako pěkně si myslím, tady to prodloužení, na to jsme koukali vlastně už minule, takže tak. Takže já vám moc děkuju, já si stoupnu někam na lepší světlo asi, proti světlu, pes se jako blbě mluví. Já vám moc děkuju za to, že jste se koukali, omlouvám se za tu chybnou informaci v tom předešlém videu, kdy jsem to vlastně vyměřil, jako kdybych to měřil na dílku a měřil jsem to na šířku, takže tam se vyskytla ta chybička. No a děkuju vám za všechny komentáře, lajky, sdílení a odběry a uvidíme se u dalšího videa nebo streamu. Tak čau. Dobrý, no tak klasický záběr. Doufám, že to video za něco stojí, protože jsem měl celou dobu zaplý představení produktu, takže to neostřelo na ksicht, ale úplně na něco jiného, ani nevím na co, tak přesně. Takže znova, pěkně. Teď právě jsem doufalý, protože jsem tady podělal měření a ještě jsem podělal video. Tak to podělám.